Tereska, odkiaľ prichádzaš? Z Brna. A ty dosť poznáš asi Davida Gránskeho, že podľa toho, ako na ňa pozeráš? Myslíš si, že môžeš vyhrať Československu Má talent? To je otázka. Tak sa strašne omlúvam. Gránsky dáva takéto otázky. Taký blbý otázky. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se jmenujete? Já jsem Tereza Svobodová. S jakým talentem přicházíte? Já budu dělat krasu jízdu na kole. V tom se i soutěží? Uh-huh. A už jste někde soutěžila? Uh-huh. Uh-huh. A jak jste dopadla? Druhá na mistrovství České republiky. Uh-huh. Tak já se na to těším. Tak to jsem nečekal. To je paráda. Nie to na bicykli. S váma já bych chtěl jít někam na výlet. To by trvalo, než bychom někam dojeli. A ty bicykluješ? Co? Pojičati mu bicykel, prosím vás. A Tereska, on to nemá brzdy, že ne? Nemá to brzdy. A ako sa to zastavuje? Ono je to furt člap, takže to pořád člape. Takže vlastně těma nohama prostě jenom zastavím ty pedály. No vy, ale já. No ale já už jedu krásně, ale. Ruku nad hlavu. A teď obě. Tak to by jsme mali pravá leva. Roztáhni nohy. Ano. A teď pozadu. A úplně v klidu, normálně. Teda ty by si babu na kola nezbalil. Si proto taky koupil auto bez střechy. Dámy a pánové, jako plakat. Ano. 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 Naschledanou.